Takže to ráz chvíľka. To máš taky Rejnoka? Co tam je? Nevím. No, je tam. Nech mě otrhne, nech ho neotrhne. Já to točím. Ne, dobře. Jirko, pojď, Jirko! Ukaž nám to, co tam máš. Nevím. Hoď mu 002. Dej mu spíš dvojku, vole. Pepo. Pěkně vedu. No, dost jako. Teď ti neho, protože ti nevadí petětka, veď? Tady jsou. Raketový výplet, No, ty ti vole. nevadí najednou, viď? Máš tam jenom jedno háček, jo, bacha na Já to vím. To musel zažrat úplně celý. No, nech bej, ty vole. To bude přesně, to bude až prdel, jak říká papa. Kešby, vole, tak měl klid, vole. To máš s tebou dálku, ty vole, čukáš, jdeš? To si právě vypajta. A já to říkal Fíňovi, že mi bude točit, ty vole. No to nestih, no. Ne, Minžák, protože až ten na svůj telefon, tak má kvalitní Ty telefon. máš kapra? Ne, tu mrtku. Mrčovičku. Máš pomalou modrzu. Čo to je? Ty vole, docela bojuje, ty vole. Rája to bude, no. Taká veľká rája si myslím. Kam jdeš, ty vole, s tím? Tahám, vole, co bych asi dělal. Ty vole, pojď to na moři, ty pičo. No, jsem si ten závěr vymodlil, ty vole, už to skok tam, ty vole. Hele, jo. Tady je. Ty pičo! To je žralok! Žralok! Žralok, pičo! Že jsi žraloka máš, jo? Jsi ho vymodlil, vole. To je žralok, ale nejnočí žralok. Nice, ten nemá osten, viď? Ne, to může jít hákem, no. To sedí, no, to zvládneš sám, jako. To bolo by dobré.